Scénat se divákům nabídne pohled na Rybovu osobnost, a to navíc v roce 2015, kdy si připomínáme 250 let od jeho narození a 200 let od úmrtí. Přípravy na víkendovou premiéru vyvrcholily v pátek. Ten scénář je taková asociativní cesta filmových střihů a prolínání různých rovin a časových pásem a vzpomínek a snů a představ. Takže to pochopitelně pro ty herce je o mnoho náročnější, než kdyby hráli sebe krásnější roli, která se kontinuálně vyvíjí celé představení. A tohle vlastně ty představení, kde herci slouží také a prakticky nesezou z jeviště. Život hudebního skladatele, básníka, spisovatele a v neposlední řadě vynikajícího učitele přiblížilo východočeské divadlo především díky jevištním obrazům s hudebními ukázkami samotných Rybových skladeb. Autora české mše vánoční stvární nový člen souboru Tomáš Leninička, kterého diváci mohou znát například z hostování v Baladě pro banditu. Bylo to 2 měsíce žít s Jakubem jménem Rybou, nebyla žádná legrace. Protože to prostě byl to určitě složitý člověk, neměl to lehký v životě, byl bezesporu geniální muzikant, ale bohužel v české kotlince nebyl tak úplně znám tím, že se rozhodl pro svoji učitelskou dráhu. Tato hra inscenuje prostě ten celý jeho život, který byl složitý na základě jeho úzkostí a choroby. Režisér se pokusil zachytit odvahu českého člověka a jeho schopnost jít vlastní cestou. A to i přesto, že okolí často s takovým jednáním nesouhlasí a nechápe ho. Je tam velké naše české sebevědomí, je tam odvaha, je tam velký talent, je to velký a dramatický osud, tak si myslím, že doufám, že to nebude ztracený večer pro naše diváky. O tom, že hra Hej mistře bude hojně navštěvovaná, se herci i celé východočeské divadlo přesvědčilo už během veřejné generálky. Hlediště bylo totiž celá vyprodané. A jak i na generálkách zvykem, herci i režisér si na konci představení místo potlesku vysloužili mohutný důpot. Petr Roubíček, Televize V1.